špatně jsem se zarezervoval Shinkansen, tak jsem se trošku zasekl v Tennoji. A když jsem se řekl, že se podívám, co se tady děje, tak jsem objevil kousek od nádraží zoologickou zahradu, kde by se nám teď měla nasytnout specifická scéna. Ale teda nevím, vypadá, že to je jiný zvíře, než jsem čekal u tygra. Tak jdeme hledat dál, protože tady se tygr neschovává. Tady se tygr taky neschovává, ale tady by určitě měl být. A aktuálně není dostupný. Tak nic, ty vole. No nevadí, ale pokud toto místo vám nic nepřipomíná, tak tady to je to místo z Jose Tutora, kde vlastně se stalo inspirací, kde ona chodila za tím tygrem, který ho se bál. Tak nic.